Slibuji věrnost České republice. Slibuji, že budu zachovávat její ústavu a zákony. Slibuji na svou čest, že svůj úřad budu zastávat v zájmu všeho lidu a podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Se narodil 28. září 1944 v Kolíně. Jeho otec, se kterým se nestýkal, zemřel, když mu bylo 13 let. Hrozilo, že mu bude odepřena možnost složit maturitu, a to kvůli referátu, ve kterém oslavoval knihu Karla Čapka Hovory s T.G. Masarykem. Po maturitě začal pracovat v účtárně závodu Tatra Kolín. Během pražského jara vstoupil do KSČ, ze které byl v roce 1970 kvůli nesouhlasu s okupací vojsk Varšavské smlouvy vyloučen. Z prvního manželství s Blankou Zemanovou má syna, doktora inženýra Davida Zemana, PhD, který pracuje jako prognostik, předpověděl pád komunistického režimu v termínu jara. Sám se domnívá, že svým článkem s názvem Prognostika a přestavba aktivně přispěl. První politický program Občanského fóra napsal na svém jeho krátký projev na Altenské pláni v listopadu 89, kde srovnával život úroveň v Československu s africkými státy, měl u účastníků účastníků. Funkci předsedy ČSSD působil až do roku 2001. Na základě tzv. Opoziční smlouvy byla jeho jednobarevná menšinová vláda. Po neúspěšné kandidatuře na prezidenta České republiky se v roce 2003 na 7 let stál z politiky a prezidenta sám přiznal, že denně vypije 6 sklenic vína a 3 panáky tvrdého alkoholu. V přímé volbě v roce 2013 byl zvolen třetím prezidentem České republiky. Co to pro mě znamená?
přijímat na titulu ztrácem hlas. Žiju v září, přitom jen odlesk. Rozlížím se po české krajině, co byla svěřena mému otci. A i když to dělám povinně, já jsem na něho právem hrdá. A tak se ptám, co to všechno pro mě znamená. Klenoty? Ve frontě si počkáte 5 hodin. Nad lidi poslanci fronty na korunovační klenoty stát nemusí. Jsme víc než ostatní, myslí si Benda. Od zítřka budou korunovační klenoty vystaveny pro veřejnost, a to teprve po 12. v historii státu. Tentokrát je slavnostní příležitostí k jejich vidění zvolení nového prezidenta Miloše Zemana, držitele jednoho z klíčů. Nyní už jsou koruna, jablko, žezlo i roucho ve Vladislavském sále Pražského hradu. Výstava klenotů! Znavený Zeman tomu nasadil korunu. Dnes jsem slyšel, že chybělo málo a ke korunovačním klenotům přibyla i šavle. Tak hodnotil Zemanovo veřejné vystoupení ministr financí Miroslav Kalousek. Kalousku, zrovna ty máš co povídat! Zemanovci se zastali malátného Zemana. Indispozice prezidenta Miloše Zemana způsobila lehká hroza. Oznámila to prezidentova mluvčí, podle níž Miloš Zeman stráví 3 dny na lůžku. O prezidentově indispozici jsme mluvili s komentátorem radiožurnálu Petrem Nováčkem. Svědek zmatala! Zemanové zlyhalo pod prostěradlem. Že by Viroza, co nám všechno řekl? No, argumentoval zrovna Virozou a Rýmou, no nevím. Jestli to není známka, podle mého soudu, ještě ne úplně velké zkušenosti nové hradní mluvčí. Něco říct si museli, protože dojem, který pan prezident budil, komentář samozřejmě vyžadoval. Ať už byly příčiny prezidentova, řekněme, váhavého chování jakékoliv, stateční boj Miloše Zemana s příznaky virózy rozebereme v následujícím příspěvku. Na tom záznamu je vidět, že pan prezident je velmi unaven. V jednu chvíli jakoby malinko ztrácel rovnováhu, tak se nejdřív přidrží jedněch takových nosítek, na kterých se nestojí korunovační klenoty, a pak i zdi. Zatímco ostatní klíčníci opírali dveře zhruba 5 vteřin, prezidentovi to trvalo dvojnásobně dlouho. Veškeré přípravy, včetně odemčení a vyzvednutí klenotu, zatím probíhají hladce. Možná je to i díky promazání zámku při poslední výstavě. V roce 98 se totiž prezident Václav Havel dost zapotil, když zrovna ten jeho zámek nešel odemknout. Mimochodem, Miloš Zeman tehdy také držel jeden z klíčů, co by tehdejší premiér. Párkrát se musel přidržet dveří a občas i stol, který byl zrovna po ruce. Co na tom, že na něm byl jeden ze symbolů českého státu?
Tak člověk, když je nemocen, může se projevovat různě. Lékaři by nadali Zemanovi za panáka. Už to nepij! I prezidentova chůze byla přinejmenším dost zvláštní. V jeden moment šel Zeman tak pomalu, že mu premiér Petr Nečas málem šlápl na nohy a nejistý byl prezident i v okamžicích, kdy prostě jen stál. Ostuda se Zemanovou vyrozou nestačila! Nečas ztratil klíč od korunovačních chlenotů! V chrámu svatého Víta bylo zřejmě pěkné horko. Jak jinak si vysvětlit toto odfrknutí a opření tváře? Zcela mimo zásady společenského chování je ovšem toto podrbání v nose. Gočárova vitrína, v níž budou klenoty k vidění, je pro letošek kompletně zrenovovaná. To samotný sál mnoho úprav nepotřeboval. Z jara je zde skoro stejná vlhkost a teplota jako v korunní komoře. Zpověď odsunuté Daniely Drtinové. Jak čete Kryla Zemanovu Firozu? Včera absolvoval pan prezident recepci na ruské ambasádě u příležitosti Dne vítězství, která byla spojena s jedním, no možná i více přípitky. Prezident si nemohl nepřipít. Kejt Zemanová úspava čehadu šípa! Táta na klenotech vrávoral kvůli ruské ambasádě. Aha, hledá chlapa pro Kateřinu Zemanovou, 19. Pánové, běžte. Vaše vzkazy předáme. V politice byly takové případy, ale dvojího druhu. Například o Winstonu Churchillově je dobře známo, že se rád vdal sem tam, no, spíš trochu často, jednu a možná i více skleniček tvrdého alkoholu. Ale byl to dříč neobyčejně výkonný politik a člověk k sobě jinak velmi přísný. Zeman bude mít přístroj na testování chlastu za milion. Zaplatíte ho i vy. Vy taky. Jde o to, abychom my měli v čele státu někoho, jako byl Churchill, a ne někoho, jako byl ruský prezident Jelcin. Očima Františky je prezident Zeman českým Jelcinem. Nesmíme však zapomenout na jednu věc. Korunovace byl svátostný obřad, při kterém panovník dostával pomazání. Zdá se, že posluchači je obětí tupých českých médií, která systematicky tvrdí, že pijí Becherovku, třeba že již před 5 lety jsem přešel právě z Becherovky na Slivovici. A chtěl bych tomuto posluchači sdělit, že Slivovici používám jako lék, protože jsem se dozvěděl, že požívání Slivovice léčí cukrovku, kterou byť ve slabém stádiu mám. Který má totiž vystoupit na vzpomínkové konferenci Let My People Live k 70. výročí osvobození koncentračního tábora v Osvětimi. My se všichni shodneme v odsouzení holokaustu. Všichni se shodneme v tom, že nesmíme připustit jeho opakování. Ale obávám se, že se příliš neponořujeme do hlubinných příčin vzniku. Co vede k fascinaci intelektuálů naprosto zrůdným učením? Jeden z největších českých novinářů, Ferdinand Peroutka, uveřejnil v prestižním časopise Přítomnost článek s titulkem Hitler je gentleman. Soud ve věci Kaslova, Česká republika. K soudu se dostavily obě strany. Na straně obžaloby se dostavila právní zástupkyně Terezie Kaslové, na straně obhajoby právní zástupkyně České republiky. Soud zahájen Kateřinou Sedlákovou v čase 13.24. Obžaloba zní. 27. ledna 2015 se Miloš Zeman ve svém projevu zmínil o článku Hitler je gentleman, jehož autorství přiškl novináři Ferdinandu Peroutkovi, čímž očernuje jméno a dobrou pověst Ferdinanda Peroutky. Existenci tohoto článku obhajoba dosud nedoložila. Obžalobo, máte slovo. Pan prezident, podle rodiny žalobkyně urazil jí dědečka Ferdinanda Peroutku. Celé rodiny se ta věc hluboce dotýká. Žalobkyně proto žádala, aby se rodině omluvil sám pan prezident. Jelikož ale toto zákony České republiky neumožňují, byla vznesena žaloba proti celé České republice. A nyní mi dovolte poznámku, kam až je prezidentská kancelář schopna dojít.
Nepřekročila celá ta věc už nějakou meze, které není návratu? To jsme opravdu tak otrlí, že sledujeme vlastně jako zábavu, jak mluvčí nachází nové a nové indicie, odvolání, dovolání a přezkoumání něčeho, o čem všichni dobře víme. Že byl nejprve omyl a pak se z něj stala velká lež. Děkuji. Nyní vyjádření obhajoby. Pan prezident se již omluvil. Je mi známo, že se pan prezident neomluvil za urážku, ale za nenalezení článku. To, že se článek nenašel, neznamená, že neexistuje. Soud obdržel seznam svědků navržených obžalobou i obhajobou. Soud předvolává svědka Miloše Zemana, studenta ekonomie, 25 let. Svědku, jaký je váš vztah k probírané věci? Posledních několik měsíců jsem v Klementýnu pročítal časopisy Přítomnost. A protože mám fotografickou paměť, přesně si pamatuji, že článek s tímto titulkem byl vlevo dole. Jak je možné, že článek není k nalezení? Časopis Přítomnost vycházel ve dvou vydáních. V tom druhém vydání byly některé Peroutkovy články cenzurovány. Zdůrazňuji prvorepublikánskou cenzurou, a to právě za jistou oslavu nacismu. Sám Peroutka přiznal jednu cenzuru. On ten článek se pak našel, kde pro změnu říká, že Hitler má geniální politické schopnosti. Obhajobo, našli jste ten článek? Zatím jej stále hledáme. Pokud se ho nepodařilo najít a soudkyně z toho odvozuje, že neexistuje, je to něco podobného, jako kdybyste tvrdil, že Bůh neexistuje, protože ho nikdo nenašel. Nehovořte bez vyzvání svědku. Můžete jít. Soud předvolává svědka Ferdinanda Peroutku, novináře, 43 let. Svědku Peroutko, myslíte si, že Hitler je gentleman? Vyloupněte z 20letého díla novinářova 20 úryvků. Zbavte 22 souvislostí, do níž byly zasazeny. Zamlčte, co bylo předtím a co bylo potom. A uděláte přívržence agrárníků z muže, jenž proti něm bojoval. Napsal jste tedy někdy, že Hitler je gentleman? Napsal jsem toto. Ve 30. letech velké neštěstí bylo přivodino tím, že značná část evropské diplomacie považovala Adolfa Hitlera konec konců za gentlemana. Soud. Dostavili se strany. Soud zahájen. Obžaloba. Zeman zmínil Hitler gentleman. Peroutka. Jméno. Pověst. Existenci. Obžalobo. Prezident urazil, žaloba republika, zábava, indicie, odvolání, omyl, lež. Děkuji. Vyjádření obhajoby. Pan prezident se omluvil. Prezident neomluvil. Nenašel neznamená neexistuje. Zeman, student 25. Pročítal Přítomnost, mám paměť, článek vlevo dole. Článek nalezení. Ve vydáních články cenzurovány. Oslavu nacismu přiznal Hitler schopnosti. Našli článek? Zatím hledáme. Nepodařilo najít, neexistuje. Podobného Bůh neexistuje. Nehovořte. Peroutka, novinář, 43. Hitler, gentleman. 20 úryvků. Věd. V souvislosti zamlčte. Předtím, potom uděláte přívržence. Napsal Hitler, gentleman. Napsal. Neštěstí, že diplomacie Hitlera za gentlemana. Soud. Zeman. Hitler. Peroutka. Urazil. Žaloba. Omyl. Lež. Vyjádření. Omluvil. Neomluvil. Nenašel. Neexistuje. Student 25. Vlevo dole. Článek. Hledáme. Cenzurovány. Článek. Hledáme. Bůh neexistuje. Novinář 43. Gentleman. V souvislosti zamlčte. Uděláte přívržence. Napsal. Hitlera. Gentlemana. A nyní vyslechněte pražský komorní smíšený sbor, který uvede skladbu Hovory zla. Zlán. U názoru je to pornografická skupinka, která je minimálně vinna trestným činem výtržnictví v pravoslavném chrámu,
Nehledě na tom, že jedna její členka se účastnila veřejné soulože v pokročilém stadiu těhotenství. Prostě normální výtržník, který notabene tak trochu souvisí s pornografií. Ale vím, co myslíte. Kunda sem, kunda tam, kunda sem, kunda tam. A nebudu se zastávat, když jsem chtěl říct si kurev, a já nejsem Schwarzenberg, který používá těchto výrazů, tedy poněkud deviantních dam, které dělají randál v pravoslavném chrámu a které se pak označují za politické vězenkyně. Chtěl jsem říci kurev, deviantních dam, kurev. Chtěl jsem říci kurev, deviantních dam, kurev. Víte, co je to kurev, deviantních dam. Který byl oficiálně zahájen v 10.30, se samozřejmě měli dostavit i čeští delegáti, včetně prezidenta Miloše Zemana a ex-prezidenta Václava Klause. Ti ovšem dorazili do Bratislavy se zpožděním a do rytířského sálu Bratislavského hradu již nebyli vpuštěni. Po koloně trakvy se tedy mohli až na nádvoří, kde se také záhy přidali do smutečního průvodu. Důvodem bylo špatné počasí při letu do Bratislavy. Jenže podle mluvčí bratislavského letiště, řízení letového provozu a armády, žádné zvláštní meteorologické podmínky v době, kdy byl prezidentský speciál v pohybu, nepanovaly. Jak se k tomuto zjištění postaví kancelář hradu? Hej, problém! Neprošlo to! Jak jako neprošlo? Co neprošlo? No počasí neprošlo. Počkej, počasí neprošlo? Jak to? Podle mluvčí bratislavského letiště Veroniky Ševčíkové panovalo ve slovenské metropoli
běžné počasí s teplotami kolem 12 stupňů Celsia. Český speciál přistál bez jakýchkoliv problémů. Mluvčí Ovčáček však hovořil o nespecifikovaných problémech při odletu z Prahy, řekla Ševčíková pro Lidovky.cz. Jaký pak nespecifikovaný problém je zas? Klid, já jim je specifikuju. Tak pojď. Podle informací, které zatím máme, dalo řízení letového provozu přednost jinému letadlu. Prezidentský let tak musel čekat na odletové dráze. Počkej, když jsme namluvili to o tom počasí. Klid, toho si nevšimnou. Ale toto tvrzení se neshoduje s vaším včerejším vyjádřením, tak kde je tedy pravda? Tak si toho všimli, no. To je zajímavá otázka. Sakra, co pak jsme jim to dostatečně nespecifikovali? No, tak asi chtějí nějaký konkrétnější informace, no. A co kdybychom to hodili na Kalouska? To není blbej nápad. Ne, pánové, myslím, že nastal čas. Ale, tak já první? Jo, táhni. No, co máš? Klasiku. Zatloukat. Tak pojď. A hlavně nezapomeň, konkrétní informace. To chtěj slyšet. Podle informací, které máme v současné chvíli k dispozici, došlo ke zpoždění speciálu s panem prezidentem. Došlo ke zdržení, které se pak podepsalo na celém programu. Ano, to je známá věc, ale proč se prezidentovo letadlo zpozdilo? Jak jsem již uvedl ve výpovědi směrem k bratislavskému letišti, které mimochodem média neváhala hned několikrát přemlít, pokroutit a znovu zopakovat. Za opoždění mohlo několik proti sobě jdoucích, blíže nespecifikovaných faktorů. A mohl byste nám je blíže specifikovat? Promiňte, ale jak vy si vysvětlujete slovní spojení blíže nespecifikovatelný? Podle mne se jedná o existenci, jakési okolnosti, která brání ve specifikaci podstaty bližšího specifika, nespecifikovatelného předmětu, v rámci mezích nespecifikovatelného problému. Popíráte tedy, že by za zpožděním prezidentského speciálu stály nepříznivé podnební podmínky a nebo pochybení na straně řízení letového provozu, které údajně upřednostnilo jiné lety? Sakra, nestačilo jim to, dej si ty karty. No. Moje oblíbená. Urážky, svalování viny a ofenziva. Záznamu prezidentský speciál na letišti nic nezdržovalo a naopak jiná dvě letadla byla zdržena. Tuto skutečnost potvrzují i sami letoví dispečeři, kteří označili vaše vyjádření za lživé a účelové. Vyjádření odboru řízení letového provozu je mimořádně a hrubě neprofesionální, protože obvinuje za lži bez předložení bytě jednoho jediného důkazu. Tiskový mluvčí řízení letového provozu Richard Klíma uvedl, že státní letoun se oproti původnímu letovému plánu nespozdil a k upřednostnění jiného letu nedošlo. Všechny tyhle skutečnosti jsou podložené hlasovými a radarovými záznamy, které má náš podnik za povinnost uchovávat. To jsou takové laciné řeči, mediálně vděčné, kopnout si do pana prezidenta. Naši pracovníci nic nepodcenili. Jsem rád, že mohu tvrzení pana Ovčáčka uvést na pravou míru, protože jeho tvrzení se opírá o poznatky, které on má. Opírá se o naprosté nepravdy, které jsou způsobené nepochopením systému služeb letového provozu. Tak toto mohu zcela vyloučit. Státní důležitý let nemá absolutní přednost před ostatním provozem. Má přednost při vydávání letových povolení a to také dostal. Situace se vyvinula tak, že dostali přednost jiné lety. Nebylo již možné zrušit povolení přistání letadla Travel Service. Důvodem zrušení takového povolení může být jen velmi vážný bezpečnostní důvod. Jsem ale rád, že zaznělo to důležité, že let prezidenta republiky neměl absolutní prioritu. Celá záležitost tak bude vyšetřována na úrovni prezidenta a ministra dopravy Dana Ťoka. Tohle nemá smysl. No to nemá, ale tohle jsou relevantní argumenty. Aha,
Takže jestli za to nemůže ani počasí, ani klima, ani řízení letového provozu, tak kdo za to může? Můžu za to snad já sám, kdo jim to řekněte, nebo za to můžete vy? Nebo snad máte za to, že za to může? Ne, to nemůžete myslet vážně, to je hrubé a bezprecedentní obvinění hlavy státu, taková drzost, to svět neviděl! Tak, co tam máme dál? Počkej, kdo jsem dal tuhle kartičku? A my se s ní vyhodili. Jakou? Virózu. Sorry. Epsilon. Zmást protivníka. Minář! Světlo do celého případu se pokusil ve středečním rozhovoru pro rádio Impuls uvést také kancléř Vratislav Minář. Jsou tam takové, jak to říct, niance, které se sebrali v jednu dobu v podobě nekolaudačního rozhodnutí nově upravené plochy narození 4. Letadlo nemohlo přiletět až k terminálu 4, kde by pan prezident nastoupil. Musel zmluvit té řeči tak, že pan prezident nejdříve nastoupil do auta, až poté do letadla. Terminál 4. No. Tak pokud je to pravda, tak proč jste s tímto při plánování cesty nepočítali a nestanovili si větší časovou rezervu? Ne. Česká delegace neměla na vybranou. Tam během hodiny a půl došlo ke kumulaci několika desítek státníků. Tam ty termíny přistání jsou po minutách. Kdybychom my si vybírali termín o 10 minut dříve či později, tím bychom se drželi všechny ostatní delegace, to je přece jasné. Jsem teď trošku zmatená. No, odletu? Či přílet? Podívejte se, to je vlastně úplně jedno. Důležité je, že ze všech dostupných dokumentů i dat je naprosto jasné, že k pochybení na straně hradu nedošlo. Hold, jsou věci mezi nebem a zemí, které se dají jen těžko vysvětlit. Máte li kancelář pana prezidenta za to, že státní ostudu, kterou jsme si urvali na Slovensku, má zřejmě na svědomí nějaká výše neovlivnitelná třetí moc? Máme správně načatý, teď už stačí jen správná koncovka. Tak jo, já táhnu. Tak pojď. Nemůžu to odložit. Ale to nejde. Sorry. To dáš. Co máš? Větry. Prezidentskou výpravu zastihly větry. Když jsem totiž prvé hovořil o počasí, mluvil jsem o protivětru, na tom trvám. Letěli jsme malým 15-místným letadlem a to je samozřejmě citlivější. Když letíte takhle malým letadlem, tak si nemůžete vybrat nějakou letovou rychlost a v té letět, že? Navíc se skumulovaly celkem 3 nepříznivé faktory. Letělo se nestandardně, sruzině a ne zekbel, došlo k opoždění odletu a pak byl ten protivítr. A nakonec se začátek státního pohřbu urychlil. To už ovšem pražskou kavárnu nezajímá, že? A co řeknete na to, že let byl tak jako tak naplánovaný na 10.30, přičemž samotný obřad začínal už v 11.00? To je zajímavá otázka. No to není tak úplně otázka. Popíráte tedy, že by došlo k pochybení ze strany prezidentského týmu? To je zajímavá odpověď. Já jsem přijel na letiště přesně, na minutu přesně, jak mi bylo protokolem určeno. Dobře, že se nekoučím. Nesmrtím. Já se taky myslím. Mám to přirobný.
stalo? Zeman! Já jsem přišla domů, otevřu počítač a první, co by to stalo. Ale když se to hele, tohle musíš slyšet. Já jsem někde zaslechnu, nebo jsem to někde přečet, možná to někdo viděl. Free Tibet. Krteček! Hele, tohle musíš slyšet. Já jsem někde zaslechnul, nebo jsem to někde přečet, možná to někdo tweetnul. Ukrajina. Chřipka. Hele, tohle musíš slyšet. Já jsem někde zaslechnul, nebo jsem to někde přečet, možná to někdo tweetnul. Busková. Olovo. Hele, tohle musíš slyšet. Já jsem někde zaslechnul, nebo jsem to někde přečet, možná to někdo tweetnul. Slonková. Citron. Hele, tohle musíš slyšet. Já jsem někde zaslechnul, nebo jsem to někde přečet, nejedlý. Lukoil. Hele, tohle musíš slyšet. Já jsem někde zaslechnul, nebo jsem to někde přečet, Rusnok. Mandela. Hele, tohle musíš slyšet. Já jsem někde zaslechnul, nebo jsem to někde přečet, Minář. Proměrka. Hele, tohle musíš slyšet. Já jsem někde zaslechnul, nebo jsem to někde přečet, Forejt. Party. Hele, tohle musíš slyšet. Já jsem někde zaslechnul, Ovčáče. Halo. Hele, tohle musíš slyšet, já jsem někde zaslechnul, Drahoš. Fíkus. Hele, tohle musíš slyšet, já jsem někde zaslechnul, Černý. Fakáč. Hele, tohle musíš slyšet, já jsem někde zaslechnul, Stoven. Trenírky. Hele, tohle musíš slyšet, Babiš. Budeš. Hele, tohle musíš slyšet, Sobotka. Hůl. Hele. Hůlka. Hele. Rinkoček. Hele. Vyznamenání. Brady. Je to skupina lidí, kteří jsou zklamáni osudem. To znamená lidí, kteří někdy něco byli, pak je ten osud vyplivl. No a tito lidé teskní po své dřívější slavě, pokud vůbec kdy nějakou měli, sepisují nějaké petice, jednu za druhou, a ty zanikají jako jepice. Dostal jsem telefonát od pana ředitele kanceláře prezidenta, že mi bude udělen řád Tomáše Garrigua Masaryka a že když se objevím v Praze, tak mi řeknou detaily, co se má dělat. Pan prezident obdržel 586 žádostí o vyznamenání. 28. října ocení zhruba 30 skvělých osobností. Kavárnu ovšem zajímá pouze ministrova přízeň. Z hradu se mi zatím oficiálně nikdo neozval. Vzpomínáte, jak Václav Havel na poslední chvíli zrušil udělení nejvyššího státního vyznamenání Helmutu Zilkovi? Oficiálně nevím, že bylo předávání zrušeno. Ministr Herman si ze svého strýce udělal razící štít, kterým si buduje své politické metro. Stále mám velkou chuť navštěvovat Českou republiku. Bylo to moje mládí a srdce je tu. Pan Jiří Brady si jistojistě zaslouží za svůj životní příběh úctu. Rozhodně si nezaslouží, aby byl zneužíván ministrem Hermanem pro svůj boj s hradem. Už to chápu. Pro ministra Hermana neznamená 28. říjen nic. A proto se rozhodl tento státní svátek pošlapat svými zkazkami. Radši nebudu komentovat zdejší politiku. Nebylo by to pozitivní. Celá aféra kolem státního vyznamenání je založena na lži, že pan prezident pana Bradyho vyškrtl ze seznamu vyznamenaných. Já jsem smířlivý. Vždycky jsem takový byl. Možná je to chyba, ale takový už jsem. Je mi smutno z faktu, že se pan Brady, který si zaslouží úctu, stal obětí politické hry ministra Hermana. Nevyvolává to ve mně zlost. Ministr kultury Daniel Herman a spol. Dali přednost mediální slávě před zájmy České republiky a jejich občanů. Herman by měl zvážit odchod z vlády. A ty lži českých novinářů.
Začneme ministrovi Hermanovi po kapkách osvěžovat paměť. Už si vzpomíná, jak na slovenském velvyslanectví horečně bránil přijímání migrantů? O tom to bylo. Nechtěl bych už od nich takové vyznamenání. Mám mnoho nabídek různých. Nerozumím tomu. Já jsem zcela přesvědčen, a zatím si stojím, že pan ministr Herman pana Bradyho prostě využil k politické hře. Kolem Dalajlámy marxisty radostně tancují pražská kavárna, lidovci a topkaři. Známí to bojovníci s komunismem. Cítím smutek, že se něco podobného děje v Demokratické republice. Česko hledá symbol song. Po dlouhém, únavném a absolutně neovlivňovaném procesu základních kol castingu jsme se dostali až sem, do finále. Zde se utkají naši tři finalisté. Nejprve je ovšem potřeba říci, že vítěz si odnese nejenom dobrý pocit a titul symbolisty české státnosti, ale navíc i možnost vystoupit 17. listopadu na Albertově před lidmi shromážděnými za účelem oslavy nějakého svátku. Navíc vítěz získá i honorář vyplacený přímo ze státní kasy, no kdo by nechtěl vyhrát, že? Dostu šele řeči kolem, jsem se jist, že už se nemůžete dočkat našich soutěžících. Přivítejte je prosím bujarým potleskem. S ní se ve finálovém potká krásná, mladá a neuvěřitelně talentovaná rodící se popová hvězda Anička z Prahy. Třetím finalistou je konečně muž Martin Kornička, entomolog specializující se na lepidoptologii, docent působící na Jihočeské univerzitě a překladatel z angličtiny. Velký potles všem! Teď vystoupíte jako první. Pojďte, já vám pomůžu. Opatrně. Co jste si pro vaše finálové kolo připravila? Mám tady jednu takovou písničku, kterou bych chtěla symbolicky naší republice zaspívat tak trochu od srdéčka. Tak prosím, je to vaše. Muziko! Ach, synku, synku, doma lisi. Ach, synku, synku, doma lisi. Tatíček se ptá, ural lisi, tatíček se ptá. Strašně chtěla vyhrát. Být symbolem 17. listopadu by pro mě byla obrovská čest. Loni jsem na Albertově byla a bylo to skvělý. Transparenty a skandování hesel typu Miloše do koše! Nebo Miloši nevidí do pasy! A starý dobrý Havel na hrad. Ale tak samozřejmě jsem se tam nešla jen tak zademonstrovat. Já si myslím, že je důležitý se připomínat, že demokracie je něco, co je třeba chránit. A kdy jindy, než když nás všichni poslouchají, že jo? A co by, proč se tady, proč se tady vyhrát? Děkujeme za krásné vystoupení, paní Peto. Ještě se vám vyspovídám. Vy píšete, jste babička na plný uvazek, kolik tak máte vnoučat? Je to tak. Mám pět vnoučat. Jedno pracuje, dvě studují vysokou školu, jedno chodí na gymnázium a to poslední, to ještě cucá palec. No a co tak děláte ve svých volných chvílích?
řeč. Já pěstuji slepky a prodávám vajíčka. Aha, tak to je moc zajímavé. Tak děkujeme, paní Pěťa. Další soutěžící je stečná Anička. Takže ahoj, jak se všichni máte? To ráda slyším. Já jsem si pro vás dneska připravila písničku, která podle mě už dnes je hodně spjatá s českou historií a právě proto by mohla být tím symbolem, který tady dnes hledáme. Ať mi a vyhrajeme volby, vás muslimové namelme do vlasokosní moučky. Koncentráky pro muslimy naštěstí budou, ne bohužel, řekli si o to sami. A znovu říkám, plyn. Deklinuje třeba tlumit všemi legitimními prostředky. Zpět se k tobě navrátí. Potom ten výběr písně a to vaše provedení, já tleskám. No, kdyby záleželo na mě, tak po vítězi už máme asi rozhodnuto, že? A na mě tady naštěstí nezáleží, pořád máme demokracii. No, jste žádné z těch volných chvílí, když náhodou nezpíváte národní umělé písně? Tak já se hodně věnuji práci v humanitárních organizacích, ale samozřejmě nejvíc času mi ještě zabírá studium. Aha, vy jste student, jo? Ano, já jsem student. No, tak děkujeme za krásné vystoupení další soutěžící Martin Kundička. Prosím, je to vaše. Kde domov můj, voda hučí po lučinách, bory šumí po skalinách. V sadě skví se jara květ, zemský raj to na pohled. A to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká, domov můj. Kde domov můj? Tak nebuď smutná. Nechceš koupit vajíčko? A nebo víš co? Já ti ho dám zadarmo. Mám jich spoustu, ani nevím, co bych sníval. Já stará bába dělala. Jsou dobrý. Na smaženici, na měličko, a nebo na něco úplně jiného. A co vy? Vemte si vajíčko. Jo, tohle už vytrdlo. Jsou levnější, teda no prostě vajíčka, no. Česká, domov můj. Děkujeme za krásné vystoupení, pane Kurvičko. Něco tak silného, pokud to mohu říct, jsme tady snad ještě neměli. Mohu se vás zeptat, dokázal byste zaspívat i druhý hlas? Náš pan prezident totiž vždy zpívá ten první. Jistě není problém. No skvěle. A nemohu se nezeptat i vás, co tak děláte ve svých volných chvílích? Jsem členem několika politických iniciativ. Uvažujeme, že jednu z nich pojmenujeme po mně. A čím se zabýváte v těch iniciativách? Tak různě. Hlavně teda národní hrdostí a ochranou národních hodnot.
Snažím se pracovat tak, abych tlumil strach si slámu a jiných vnějších vlivů, co na náš společnost. Omlouvám se za přerušení, ale právě jsem dostal pokyn od režie, že výsledky byly spočítány nečekaně rychle. A dobrá zpráva pro vás, vážení diváci, tentokrát jsme to zvládli i bez vás. Vy si mezi tím můžete odpočinout a bych potanci dnešní večer. No, není ten dnešní svět krásný? Děkuju. A vítězem se stává... Do you hear me? Slyšíte mne? Well, that's what we like. Great American equipment. Tak to jsem rád, zbylé americké výrobky, které fungují. And this isn't easy. A toto není jednoduché. Very, very exciting. And to speak to you live with... A mluvit s vámi takhle naživo... These are great, great Americans, great... Je skvělý. Americký. International. Mezinárodní. And on behalf of our nation... What do you see a timing for flying right now? Právě letím. Today? Dnes? Right here in the Oval Office? Oválné pracovně. Is there a schedule and when would you see that happen? Kdyby vám to tak vycházelo? Something. Něco. That's good. I'm glad to hear that. Skvělé, to rád slyším. Better you than me. Radši vy než já. Thank you very much. I want to say God bless you. God bless America. We are very, very... Děkuji Bůh, s vámi Bůh ochraňuje Ameriku. Jsme velmi, velmi... Pozvání do Bílého domu pan prezident Trump opakoval třikrát. V druhé polovině května dostane pan Kajínek milost, už jsem o tom informoval i ministra spravedlnosti. Miloši, díky. A co se to tu vlastně celou tu dobu dělo? Milost. Budu udělovat pouze v případě nevyličitelně nemocných. Chci být hlasem dolních 10 milionů neprivilegovaných občanů. Ale tyhle novinářské prostitutky... Je mi 73 let. A říkal jsem si, pitomí čeští novináři unést tíhu porážky. Pravděpodobnost... Jak je dožití průměrného českého. Když si říkám, já bych zvracel. 75. Chcete-li se zbavit jakéhokoliv politika, prezidenta, nevýjímají. Mám-li věřit statistikům, mě zbývají 2 roky života. A jmenuje se Aligátor. Děkuji všem, kdo je uklidnění a stabilizace české politické scény. A pak existuje nedemokratická cesta a ta se jmenuje Kalašnikov. Jsem si vědom toho, že kde máme pokorou, která mě někdo na můj počítačný instaloval prostě v průběhu, co je a co není důležité. Pane redaktore, je to pornografické světlí Castro, viděli na písmu, myslím si, že je to vyhledané. Gentlemen. A místo toho, aby je vykonzoval tu přece mimost redaktora. Člověk, který vstupuje do politiky, musí splňovat 3 základní kritéria. Nesmí krást, nesmí podrážet, musí dodržovat uzavřené dohody. Pokud jde o pana Babiše, byl jsem přímým účastníkem podpisu dohody s ním
a konstatuji, že pan Babiš tuto podepsanou dohodu nedodržel. To je pro mě dostatečný důkaz nevěrohodnosti pana Babiše, nehledě na jistá další podezření, která se doufám časem prošetří. Připraví se Bohuslav Sobotka, recitovat bude Andrej Babiš. Marek Prchal, o čem sním, když náhodou spím? Nejsme strana, ale hnutí. Lepší Česko, o něm sníme. Kobliha vám přijde k chuti. Jak? Prostě to zařídíme. Nejsme jako politici. Co tu kdo chtěl, to si štíp. Kradlo se tu po tisících. Volte ANO, bude líp. Jako firmu řídit stát. Chceme makat, ne vám lhát. Podpořte můj majestát. Co se má stát, je můj stát. Recitovat bude Bohuslav Sobotka. Bohuslav Sobotka. Bohuslav Sobotka. Jistoty a prosperita, myslíme to upřímně. Jiní se cpou u koryta, my to dáme rodině. Levá, pravá, levá, levá, jdeme k lepší budoucnosti. Pro každého z daně sleva, najíte se do sytosti. Sobotka, náš spasitel, stravu mějte pestřejší. Kobliha je nepřítel, pomeranč je zdravější. Poprosím o druhé texty. Marek Prchal, Bohuslav Sobotka. Nikdo neví, odkud přišel, nikdo neví, kde se vzal. Bez povyku, pěkně tiše. Najednou tu Bohuš stál. Bez chuti a bez zápachu, bez vlasů a bez kritiky, bez odporu, bez strachu. Hrdý dělník politiky. Šedá myš i eminence Milošovi zkazil plán, a tak přišel o spojence. Dolán pak byl nepozván. Nakonec však na stolici Miloš s žezlem usedl, na zem hodil rukavici, Bohuš ji však nezvedl. Zmizel stejně jako přišel, bez fanfár a bez povyku. Zní to možná jako klišé, zbyla pachuť na jazyku. Bohuslav Sobotka, Andrej Babiš. Žil byl kdysi v roce nula, na Slovensku v dědině, Andrej statný jako mula v jedné rudé rodině. Kolem samý lidé prostí, Andrej silné povahy, má pocit vlastní nadřazenosti a tak se žene do Prahy. Kam se vrtnout, co si počít, Andrej už si věší lano. Koho proprat, s kým se spolčit, založíme spolu ANO. To se líbí českým pánům. Okamžitě přiběhnou. Babišovým lživým plánům ze slabosti podlehnou. Ten si žije, lidé zlatí, všemu hraje do notky. A co daně? Daně platí. Ozve se hlas Sobotky! Mr. President, in such a style. A pak směrem k úhradu, zdvihne všichni prostředník, zapískáme spolu svory, Andrej je náš úředník. Mluvíš? Če, če, če. Ne. Socialism. To bych spoustu bylo
this, what we need is integration, a European Federation, complicated situation. Harmonization a repetition, umělecký dojem je mizerný, naprosto mizerný. Koho bych viděl jako nejhudnějšího nástupce Sobotkovi v čele České strany sociálně demokratické? Kohokoliv kromě něho. Předivou bytost, charisma, láhde od okurek jako svině. Chtěl bych vyjádřit velikou úctu Andreji Babišovi, který vykonal v čele ministerstva financí práci, kterou nedokázal nikdo předtím. A možná právě proto ho provázela závist. Věřím, že se s Andrejem Babišem ještě setkáme. Jestli jako kolonáde, tě se nelehce rušit, a když mi tu pivo znáte, musí se tím přerušit. Jestli jako kolonáde, tě se nelehce rušit, a když mi tu pivo znáte, musí se tím přerušit. Co s ním pořád všichni máte, Kalousek má nový sako, proč se jeho nezeptáte? To nebo sorry, jako. Ústava není tak rigidní dokument, aby neměla určité stupně volnosti svého výkladu. Slibuji, že budu zachovávat její ústavu a zákony. Tím končím. Jak už jsme se dohodli, otázky nebudou a vše podstatné jsme slyšeli. Bůh s vámi a naschledanou. Thank you.